Dobrý den, toto je Martina. To je Adam. A tady je můj syn Radovánek, který dnes představuje déšť. Rady, ukáž, jaký jsi nakreslil hezký déšť. Tak, my jsme se rozhodli touto cestou vám popřát krásné dny. Dneska teda je to takové sporné, včera bylo 1. dubna, tedy aprílové počasí, a jak vidíte, zrovna dneska co chvíli prší. Nicméně, přesně za měsíc, 1. května, bude nádherně, to už je domluvené, a my bychom vás na toho 1. května chtěli někam pozvat. Takže na 1. máje budeme hrát písničky Zuzany Navarový na zámku v Hradci nad Moravicí. A bude krásně. Tak, a od kolika hrajeme? Od 5. Výborně. A protože je dneska ten deštivý den, tak vám ho zahrajeme. Deštivý den, den samé bláto, vyjít si ven nestojí za to. Ono to zmrzí, odmítat s díkem, na každém druhém rohu pána s deštníkem. Venku tuž plíchá a bez ustání svou hlavu líhá. Já dám mu tlení, mé srdce vám, kde se zdráhá. Můj celý život se mnou louží, spláta pro louži. Venku tuž plíchá a bez ustání svou hlavu líhá. Já dám mu tlení, mé srdce váhá, nudě se zdráhá. Můj celý život se mnou louže, spláta do louže.